Ahojky, tady je vaše Fialka a já vás vítám u nového videa. A vy si asi budete říkat, že jsem si možná spletla kanál, ale já jsem si kanál nespletla. A ano, tyto potvory z Creepypast vám chci představit tady na tomto kanále. Podíváme se tady tedy na zoubek 5 bytostem z Creepypast, které se v Creepypastách objevují, jsou poměrně dost známé a myslím si, že to bude zajímavý, protože se jedná o takový moderní bubáky. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Longhorse, neboli dlouhý kůň. Znovu se mi zdal sen o koni na schodech. Longhorse je postava z creepypasty, nebo respektive z městské legendy, která je vytvořena Trevorem Hendersonem. A Longhorse pochází z roku 2018. Je to dlouhý kůň, který se zdá být tvorem, který má koňskou lebku bez čelisti. Jeho bledý krk, který je z poddajné kůže, se zdá být nekonečně dlouhý, s několika kusy černé hřívy visícími po celém krku. Tento dlouhý krk vydává praskavé zvuky, když s ním kůň ohýbá. Jeho krk se díky svým vlastnostem nemusí spojovat v lineárním prostoru. Zajímavé je, že Longhorse prý voní po skořici. Longhorse se stal legendou, když se obrázek tohoto tvora začal šířit internetem 24. srpna 2018, kdy uživatel jménem Trevor Henderson zveřejnil obrázek zobrazující tohoto koně s popisem, že se mu právě zdál sen o tom koni. Později vznikl další obrázek stvoření od Trevora, kde se zdá, že je na předměstí a pojmenoval to stvoření tedy Longhorse. Byla prý taky nalezena prastará jeskyní malba Longhorse kolem 3 lidí, což by mělo ukázat, že Longhorse existoval již ve starověku. Je zajímavé, že tato starověká kresba zobrazuje, že Longhorse je ochráncem lidí. On sám o sobě by měl být neškodný. Jeho cílem je spíš varovat lidi před nějakým nebezpečím. Pokud člověk slyší praskání krku nebo vidí jeho dlouhý krk, tak by si měl začít dávat pozor, protože se může stát nějaká katastrofa. O jeho osobnosti se toho zas tak moc neví. Jak však již bylo zmíněno, je známo, že se stará o lidi, slouží jako jejich ochránce a varuje je před problémy. Několikrát bylo taky uvedeno, že má zvědavou povahu, ale jak přesně se to projevuje, není v současné době známo. Podle malých vtipů od Trevora si Longhorse užívá, ale s největší pravděpodobností nevyžaduje nabídky jako jablka a náklonost. Kůň se taky dokáže teleportovat. Je schopen absolutně popřít zákony fyziky díky jeho nekonečnému krku a může i vzdorovat gravitaci a zdánlivě levitovat. Své tělo může zkroutit a upravit počet kloubů na krku. A krk se nutně v daném prostoru nemusí spojovat. Dlouhý krk může lidem vstupovat do snů a Trevor jednou zmínil, že pokud by někdo chvíli zíral na krk dlouhého koně, aniž by uhnul pohledem, nakonec by se rozpadl v prach, což by Longhorse vzhledem k jeho paranormální povaze s největší pravděpodobností nějak neovlivnilo. Někteří spekulují, že Longhorse je vlastně anděl, kterého poslal Bůh. Také se předpokládá, že Longhorse vrcholí nad 12 rozměrnými vrstvami, soudě podle své nekonečné velikosti, je pravděpodobně schopen překročit i sám sebe až mezi nekonečným dimenzí, což z něj činí jednu z nejsilnějších entit v celém světě. Další je Slenderman. Slenderman je fiktivní nadpřirozená postava, která vznikla jako internetová creepypasta vytvořená uživatelem Erikem Knudsenem, který byl taky známý jako Victor Shark. Slenderman se poprvé objevil na fóru Something Awful v roce 2009. Je popisovaný jako vyzáblá, nepřirozeně vysoká humanoidní postava v černém obleku a bez obličeje. Ve svých příbězích obvykle pronásleduje, unáší nebo straší své oběti, zejména děti. Slenderman není vázán na jeden konkrétní příběh, ale objevuje se ve velkém množství různých příběhů, obvykle sdílených pomocí internetu. Tato creepypasta se stala předlohou i pro film Slenderman z roku 2018,
který jsem mimochodem viděla a až na jednu hodně dobrou scénku, ta se mi líbila, tak to bylo takový jako, no, trošku podprůměr, ale dalo se to přežít. Slenderman byl tedy vytvořen 10. června 2009 v soutěži ve Photoshopu, která právě probíhala ve vlákně internetového fóra Something Awful. Šlo o to vytvořit obrázek s nějakým paranormálním jevem ve Photoshopu. Tam tehdy uživatel Eric Knudsen pod pseudonymem Victor Sark přidal do vlákna dva černobílé obrázky se skupinkami dětí, do kterých přidal vysokou, vyzáblou postavu v černém obleku. Ačkoliv předchozí příspěvky ve vlákně byly pouze obrázky, on ke svým příběhům přidal i úryvky textu, které údajně uvedli svědci, kteří popsali unášení dětí a které postavu nazvali Slendermanem. Toto samozřejmě pomohlo k dalšímu vývoji. Následující přispěvatelé fóra navázali na postavu Slendermana a dále ji rozvíjeli přidáváním svých vlastních obrázkových nebo textových příspěvků. V prvních příbězích Slenderman mířil na mladé osoby a děti, přičemž některé z nich začaly šílet nebo jednat jeho jménem, zatímco jiné ne. V jiných se zase tvrdilo, že pokud se člověk bude o Slendermana zajímat, přiláká tak jeho pozornost k sobě. Internetová série Marble Hornets přišla s myšlenkou, že Slendermanovi zmocněnci, což jsou lidé, kteří jsou pod jeho vlivem, spíš jen prostě zešíleli, než že by se skutečně stali jeho loutkami. V legendách o Slendermanovi většinou není vyloženě vyobrazené násilí na lidech. Většina příběhů ponechává osud jeho oběti neobjasněný. Nutno dodat, že jen málo příběhů říká, co vlastně přesně je Slenderman zač a jaké jsou jeho konkrétní úmysly. Tyto části skládačky nám zatím zůstávají skryté. Sirenet byla na dovolené se svým manželem a cestou prohledávali hřbitovy, když to uviděla. Trčel ze starého hřbitova velký jako starý telefonní sloup. Byl to nějaký druh bizarního uměleckého díla, které úřady ještě neodstranili. Už když vystupovala z auta, megafony na jeho hlavě zaskřípaly k životu. 9, 18, 1, dítě, 17, odstranit, hluboká. Bzučivý zdvojený hlas na ní křičel náhodná slova. V tomto okamžiku se to pohnulo a kráčelo dolů z kopce směrem k ní. Sirenhead je 40 stop vysoký humanoidní tvor s velmi vyhublým tělem, pokrytým vysušeným mumifikovaným masem barvy rezavého kovu. Jeho končetiny jsou neúměrně dlouhé a tenké, s pažemi stejně dlouhými jako nohy. Tam, kde by měla být jeho hlava a krk, je namísto toho mezi rameny tenký kovový sloup s připojeným párem akustických sirén, tedy respektive dvou rozhlasů. S černými dráty, omotanými kolem sloupu a spojujícími sirény z jeho horní části trupu. Tyto rozhlasy jsou jediné kovové části jeho těla spojené s krkem úponky kůže a schopné se zcela otáčet. Podobně jako hlava sovy. Některé obrázky zobrazují tyto rozhlasy jako zubaté čelisti bez rtů s dlouhými zatahovacími jazyky. Některé fotografie zobrazují Sirenheada z několika rozhlasy a nebo i s pouliční lampou místo hlavy. Takže buď má Sirenhead schopnost změnit svůj vzhled, aby lépe splynul s okolím, nebo možná existují poddruhy Sirenheada, které by ale podle Trevora měly být již na onom světě. V souladu se svým názvem mohou rozhlasy Sirenheada přehrávat různé typy hlasitých zvuků. Třeba sirény při náletech, zkomolenou hudbu, nouzové vysílání a tak. Stejně tak mohou napodobovat zvuky zvířat a hlasy lidí, které slyšel. Obvykle by to měl používat k nalákání lidských obětí. Trevor Henderson vysvětluje, že Sirenhead může mít v sobě volnou kazetu a magnetofon zabudovaný do svého těla. Což může být právě vysvětlení toho, jak zachycuje zvuky svých obětí a okolní zvuky, které potom přehrává jako návnadu.
Ačkoliv některé teorie fanoušků uvádějí, že rozhlasy nebo lampy byly uměle připojeny k tělu Sirenheada, zveřejnil Henderson 25. dubna 2020 na Twitteru prohlášení, v němž vysvětluje, že Sirenhead není muž. Toto stvoření má schopnost napodobovat různé lidské technologie, aby se s nimi spojilo. Henderson taky vysvětlil, že ačkoliv Sirenhead je fyzická entita, její vzhled se u každého svědka liší. Jednotlivci prostě vidí jeho vršek, tedy ty rozhlasy, mírně odlišně. Ačkoliv anatomie je vždycky obecně podobná, protože vždycky jde o hubenou postavu s různými typy a počty hlav. Sirenhead taky není bytost tak úplně z naší reality. Proto je taky hodně odlišný než my a není omezen našimi přírodními zákony. Sirenhead je v podstatě neustále se měnící projev, který se téměř vždycky jeví jinak, z pohledu každé oběti. Není známo, jak se Sirenhead vlastně dostal k rozhlasům, a to ještě v době, než byly vůbec vynalezeny rozhlasy. Trevor taky odhalil mnohem více faktů o Sirenheadovi. Je to vlastně statická podoba nevyspytatelně nepřirozené entity. I přesto, že očividně nemá oči, tak stále vidí. Má taky schopnost manipulovat s technologií přehráváním zvuku prostřednictvím jiných zařízení. Většinu času tráví v klidu, ale má schopnost pohybovat se velmi rychle. Oběti Sirenheada byly nalezeny s rozbitýma očima, ušními bubínky, dásněmi i dutinami. Což je popis, který odpovídá nedávnému incidentu, kdy byla většina města nalezená, připravená o život tímto způsobem. Sirenhead nikdy nebyl člověk. Zbraně na tuto entitu normálně nefungují. Téměř nikdy nebyl spatřen v obydlených oblastech. Navzdory zubům ve svých reproduktorech nemá Sirenhead potřebu jíst, což znamená, že ve skutečnosti nemusí být predátorem v tradičním slova smyslu, i když v tomto ohledu existují protichůdné důkazy. Objevily se taky protichůdné zprávy o tom, zda je Sirenhead osamělá bytost nebo celý druh. Zajímavé je, že Sirenhead neřeší zvířata a zdá se, že se zaměřuje výhradně na lidi. Jeho motivy jsou v současnosti neznámé a mohou nám být zcela cizí. Na otázku, zda někteří lidé setkání s tímto tvorem přežijí, nebo jestli má Sirenhead nějaké uctívače, Trevor jednoduše odpověděl smajlíkem. Některé popisy incidentů sami o sobě naznačují, že lidé občas přežijí. Co se týká osobnosti, Sirenhead je velmi agresivní, monstrózní a zkušený predátor, díky čemuž je velmi nebezpečný. Zdá se, že má určitý stupeň inteligence díky používání taktiky, jako je maskování v lesích a napodobování zvuku, jako jsou hlasy, aby k sobě nalákal svou oběť. Kromě toho není o způsobu myšlení Sirenheada známo nic moc dalšího, i když některé nepotvrzené teorie naznačují, že je poslední svého druhu a tak by mohl mít silnou vůli přežít. Je možné, že entita si vyvinula své maskovací schopnosti, aby se skryla před ještě nebezpečnějšími bytostmi, i když není to potvrzené. Pozorování Sirenheada naznačuje, že taky blokuje křik svých obětí jinými zvuky, aby zabránil komukoliv přijít oběti na pomoc. I když není známo, že by na něj fungovaly nějaké zbraně, tak i tak je možné, že existuje nějaký způsob, jak mu ublížit nebo alespoň ho odradit. Sirenhead ne vždy sní své oběti. Takže je možné, že lidi připravuje o život i z jiných důvodů, než je získání obživy. Jednoho z pozdějších možných pozorování Sirenheada zahrnuje novinový příběh popisující následky neobvyklé, nikdy předtím neviděné taktiky. Z neznámých důvodů se Sirenhead rozhodl připravit o život mnoho lidí ve městě nebo části města tím, že jim praskly ušní bubínky a měkké tkáně. Není známo, jestli Sirenhead produkuje specifický zvuk, který by způsobil takový efekt, nebo zda jednoduše vydává zvuky, které byly až moc hlasité, aby se toto stalo. Toto je ovšem odchylka od jeho předchozího chování, protože normálně pouze pronásleduje jednotlivce nebo malé skupinky. Sirenhead vypadá trochu jako měňavec, což už jsem tak trochu naznačila, který dokáže přeměnit svou hlavu
na rozhlasy, případně pouliční osvětlení. Trevor taky zmínil, že se Siren Head možná kdysi převlékl i za kus nějakého domácího zařízení nebo třeba potrubí ve zdech, aby unesl čtyřčlenou rodinu. Dokázal je nějak unést z jejich domu v jeho nové podobě nebo je odlákal, protože jediným znakem jejich zmizení byly otevřené dveře na dvorek. Některé z posledních pozorování ukazují více hlavou variantu, která může být buď pod druhem, nebo může vzniknout tak, že prostě na hlavě bude více rozhlasu. V některých případech údajně Siren Head může jednotlivci taky odebrat orgány. Trevorova odpověď na dotaz na Twitteru taky uvádí, že je možné, že se Siren Head neustále mění, nebo že jeho vzhled může být pro lidi nějakým způsobem nesrozumitelný, takže naše oči vidí to, co je nejblíže jeho skutečnému vzhledu. Já jsem se teda samozřejmě dívala na nějaké obrázky a kromě Siren Heada s těmi rozhlasy nebo s lampou veřejného osvětlení, tak jsem viděla i různé další varianty, třeba se semaforem a tak. No a nakonec jsem narazila i na obrázek Siren Heada se záchodem místo hlavy, což už je teda jako poměrně dost velký bizár. Jinak každopádně já jsem se asi jako 3 leta trochu bála rozhlasu, takže jo, někdo vzal můj dětský strach a udělal z toho creepypastu. Potom je tu Momo. Momo je přezdívka pro podivnou mladou ženu s dlouhými černými vlasy, velkýma vypouklýma očima, širokým úsměvem a ptačíma nohama. Obrázky tady této sochy jsou spojeny s městskou legendou zahrnující telefonní číslo na WhatsAppu, které zasílá znepokojivé fotografie těm, kteří se jí pokusí kontaktovat. Tohle všechno probíhalo v rámci hry označené jako Momo Challenge nebo Momo Game. Původně Momo vytvořil Keisuke Aso Aisawa, který vytvořil tuto sochu v létě 2016 a pojmenoval ji jako Geisha Bird nebo The Tiger Bird. Ve dnech 15. až 27. srpna 2016 potom dal sochu na skupinovou výstavu The Ghost Gallery v japonském Tokiu. V roce 2018 lidé začali brát obrázky sochy a začali pro sochu budovat jméno Momo, což by vedlo k tomu, že Momo začala dávat dětem nebezpečné úkoly, aby ublížili sobě nebo ostatním. Příběh Momo se začal šířit 14. července 2018, kdy uživatel YouTube Gloomy House vytvořil video hovořící o této legendě. Říkal třeba, že na WhatsAppu jsou různá telefonní čísla, která můžete použít ke kontaktování Momo. Jakmile se osoba dostane do kontaktu s Momo, zjistí, že Momo zná všechny jeho osobní údaje. Takže vaše směrovací číslo, adresu a tak podobně. Někdy Momo dokonce začne posílat obrázky lidem, kteří kontaktovali. Bylo oznámeno, že jeden 14-letý mladík si psal s Momo, což se vystupňovalo v to, že chlapec křičel. Když přišla matka chlapce do jeho pokoje, našla záznam chatu s Momo. Momo poslala chlapci fotografii kresby a 2 grafická znepokojivá videa, která způsobila to, že chlapec dostal záchvat. Matka nakonec chlapce dostala do nemocnice. Ten byl několik hodin v kritickém stavu. Bylo taky oznámeno, že 12-letá dívka si vzala život tím, že se pověsila na strom na rodinném dvorku. Vyšetřování dále říká, že motivem tady tohoto činu byl právě kontakt s Momo. Nikdy však nebylo potvrzeno, že se Momo Challenge skutečně podílela na některém z těchto případů. V reakci na kontroverzi Aisawa potvrdil, že původní sochu rozebral, když začala hnít. Později uvedl, můžete ujistit děti, že je po ní. Neexistuje a kletba je pryč. Aisawa taky řekl, že se mu podařilo z původní sochy zachránit pouze jedno oko. Jinak tady tato legenda byla v podstatě založena na japonské legendě o Ubum, stvoření, které je nejčastěji zobrazováno jako duch ženy, která přišla o život při porodu. Kolem jdoucí uvidí Ubum jako normálně vypadající ženu nesoucí dítě. Obvykle se pokusí kolem jdoucímu podat své dítě a pak zmizí.
Když se dotyčný podívá na dítě v náručí, zjistí, že je to jen svazek listů nebo velký kámen. Jinak Keisuke Aisho ve skutečnosti nikdy nezamýšlel, aby tady tahle ta postava byla považována za něco děsivého nebo zlého. A tuto pověst jí propůjčili pouze městské legendy a creepypasty napsané jinými lidmi. Poslední bytost, na kterou se dneska podíváme, je Drake. Drake je humanoidní stvoření s velkými zuby a drápy, které pronásleduje své oběti a objevuje se u nohou jejich postelí, když spí nebo v lese a tak dále. Drake vznikl koncem roku 2005. Vlákno tehdy bylo zahájeno anonymním uživatelem, který řekl: hej, pojďme vytvořit nové monstrum. Nápadů bylo přirozeně mnoho, ale jeden vyčníval a další uživatel na základě tohoto nápadu vytvořil další vlákno. Tam uživatelé vymýšleli, co by mohlo, jak by to stvoření mohli ještě vylepšit, až se nakonec formovalo do toho, co nyní známe jako Drake. Drake prošel během svého začátku mnoha změnami designu a názvu. Je asi 6 stop vysoký. Je to humanoid a má světle našedlou pleť. Má dvě velké oči a nemá žádný nos. Má ústa, která jsou viditelná pouze lehce. Ale když se otevřou, odhalí stovky matných, ostrých zubů. Má rád maso. Viděn bývá v předměstských oblastech. Většinou na lidi pouze zírá a vypadá dostatečně lidsky, aby se mohl maskovat kabátem nebo něčím podobným. Většinou bývá viděný přikrčený. První nejznámější příběh o něm byl zveřejněn na osobním blogu uživatele Something Awful Briana Somervilla 20. července 2006. Byl to první příběh ze série s názvem Horror Theater. Ale Somerville neuvádí, zda text byl převzat z jiného webu nebo byl napsán speciálně pro tento blogový příspěvek. Podle mytologie byly zprávy o Drake z první ruky popsány již ve 12. století a poprvé zdokumentovány v roce 1691. Příběh taky tvrdí, že podivné události na severovýchodě USA týkající se tohoto tvora vedly ke krátkému zájmu místních médií v létě 2003, ale většina písemných zpráv o stvoření byla od té doby zásadně zničena. Někdy kolem roku 2010 se tady tato creepypasta, nebo možná i legenda v této době, rozšířila do té míry, že o ní mluvili i velké místní zpravodajské stanice. Co se týká jeho osobnosti, Drake je poměrně tajemný, ale zdá se být celkem nebezpečný, krutý. Má rád pronásledování, trápení a poté připravení o život svých obětí. Drake ale není vždycky zlý. Někdy jen poskakuje v divočině. A pokud se na něj někdo podívá nebo si ho představí, tak buď na vás zaútočí, a nebo vás bude pronásledovat a zaútočí na vás později. Jeho samotná existence je ale trochu nejasná. Říká se, že to byl člověk, který byl zmutovaný a nadaný nesmrtelností, což se zdá pravděpodobné, kvůli jeho humanoidnímu vzhledu. Je taky možný, že je to nějaký druh mimozemšťana z jiného světa nebo planety. Drake byl podle všeho naživu po stovky let, od 17. století, což dokazuje, že je nesmrtelnou entitou. Dalo by se zde najít jisté spojení se Slendermanem. Jméno jeho tvůrce není známo. A to by teda z mojí strany bylo už pro dnešek všechno. Mějte se krásně. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu ráda za lajky, odběry a tak podobně. A tak mě můžete ještě sledovat na kanále Creepy Flower, kdyby vás teda zajímaly ty creepypasty, a na kanále Sleeping Flower. No a potom jsem ještě na Instagramu, na TikToku a na Buy Me a Coffee. Každopádně pro dnešek už by to bylo všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.